Co na něj? Co? Jsme to tady obhlídnout. Počumuješ. Obhlížíme terén, protože se blíží Halloween, což znamená výzdoba. A v našem komplexu byla vyhlášena soutěž, že kdo jako bude mít nejlíp nazdobený svoje dveře nebo jako tam svůj apartmán, tak jako vyhraje hodnotné ceny. Takže my jako... Rok nájmu takže, zdarma. Jo, takže my se zapojíme do soutěže, sice i minulý rok jsme to zdobili, ale žádná soutěž nebyla. Takže musíme něco jedna koupit a musím to tady oblíknout, aby jsme prostě byli nejlepší, jako vždy. Balu, co to myslíš ty? Co? Niňu, kde jsme? No, neřeknu, nazar. Tak to ukáž, jdeme pro dýni. Tam musíme vejít do té dýně a jdeme pro dýni. Jo, jdeme do dýni pro dýni, protože se blíží Halloween, tak to musíme všechno mít zavčas, rozumíš? Musíme všechno jako být aktivní. Hello! Welcome to the Pumpkin Patch! Wow, thank you! How was that for an introduction? Welcome. How are you guys doing? Doing great, how about good. You? I'm doing really well, thanks. Thank you. Is this your first time at the patch? No, we've been here last year. Oh, good. So it's a little different than last year. Everything, it's still donation-based. Yeah. Still just a lot of fun. What's the purpose this year? So the purpose this year is always for mission. So It's always the donations go for missions and just for a lot of different ones. I don't think there's a specified mission, but if there's something you'd like to specify your donation to, then you just let us know. No, we're fine. I can remember that last year it was like the water source in Nicaragua whatever. Yes, the clean water. So that's still part of it. Perfect. Absolutely. Perfect. Yeah. I love that. Good. Thank you. Thank you. You'll have a good one. You too. No. Takže. Tohle se jmenuje Pumpkin Patch, ženiu. A řekni nám něco o tom. Co o tom říct, tak je to tady místní kostel, to pořádá. A vlastně mají tady k dispozici dýně, který dováží z, to řekne Balu, tamhle protože vzadu. Míňu výpadky. Tamhle vzadu. No, odkud to dováží Balu? Nechávají si pěstovat od farmářů v Novém Mexiku, mám dojem. No. Dýně, vozí to sem kamionama, tady to... Prostě prodávají, ale neprodává se to stylem, jakože nějaká pevná cena. Tady my jsme to právě že říkali o té akci už na streamu, že vlastně tady je takový jak kdyby ceník, že je tam ukázán jakoby velikosti těch dýní a jakoby doporučený donate, jo, ale můžete si prostě odníst klidně dýní zadarmo a můžete dát klidně i víc, takže to záleží úplně na každém jednotlivci, kolik je ochotný dát, takže my taky vezmeme si dýní, dáme nějaký donate a... A jak jste teďka slyšeli, tak hlavním úkolem téhle akce je prostě vybrat peníze na nějaký dobročinný účely, což loni to byla nějaký vodní zdroj v Nicaraguji. A letos je to, nevím co, říkala, taky myslím, že vlastně to stejný, že? Jo, myslím si, že jo. No, čistá voda, říkala. Jdem na to. Nyní už byli, že dekorativní dýnky hezký na domu na výzdobu balu. Ježišmarja. Zas bude ty vole, večeří dýně ty vole, na oběd dýně ty vole, už ani punťa to nežere. Punťa, ty seš myslím taky punťa, ne? Cože, Ňuňu? Že tady mám poradce. Jako koho? Tady toho malého šuldu. Ty vole, tady už do tebe jde nějaký malý jako jo. No, mi ukazuje dýně, chudák, mu je to úplně jedno, mi to vždycky ukazuje. No. That's a nice one. Can I have discount? Okay. Tak co? Dola dělá taky barvičky. Hezky jsou, ne? To bude dneska k večeři? Balo, dneska místo fitka. A zadriftuješ nám dneska? Zadriftuješ? No jasný. Já jsem tady někde viděl tu dní. No, ta je pěkná.
Ta má už rovnou i bradavice, to nemusíš ani moc tunit, ta už bude strašidelná sama o sobě. Vypadá to trošku jak ty, no. Balu, já si myslím, že možná dneska ani žádná večeře nebude. Aha. Pro Balua. Sakra, opadele. Thank you. Bye. Jo, píská ti to. Namaš si to. No, dali jsme donáče, dyni máme, tak jdem dlabat Balu. Jo. Počkej, musím dělat jako, že to kleslo to auto hrozně. No teďka kleslo. Hezká je. Ale menší se nemohla vzít. No ta mě tak úplně volala, jakože vem si mě, vem si mě. Mě taky. A tady ty taky, mě no taky, ty mě máme taky. Ty máme na stůl, jupi. Ach jo, pane bože, co s tím mám dělat? Dekorace Balu, Halloween. Musíme si to ještě užít, v karavanu takový jako moc asi si dekorace dělat nebude úplně. Ani spokojenost. Já. S dýničkama. Jo, spokojená ňuňu. Balu, bude jízdoba. Balu, spokojená ňuňu, rovná se spokojený celý dům. Teďka ale budeme vážní, protože tady máme nějaký provozní technické věci. Technické problémy. Problémy. Problémy, problémy ne, ne. Problémy jsou víc poutavý, chápeš? Jo, jakože drama, YouTube jo. Dramata. Vážný dramata, problémy YouTubeový máme tady. Řekni. Začni, ty začni. První věc, kterou vám chceme říct, je to, že nás nebaví točit takový ty účelový videa, jako třeba ty nakupovací, že přijedeme před obchod, natočíme nějaký úvod a prostě jdeme nakupovat hodinu, tam prostě ukazujeme ceny a takový. Fakt nás to nebaví, nebaví nás to dělat, nelíbí se nám to, je to taková tvorba do zvoničem a takový. Takže jsme se rozhodli, protože nás mnohem víc baví ty vlogy, já už jsem to říkal milionkrát. Řekli jsme si, stop, takhle teda ne. Já už jsem to říkal milionkrát na streamu, že jako, jak jsi to řekla? Stop, takhle teda ne. Takhle teda ne. Jo? A že chceme dělat fakt ty vlogy. Ty vlogy nás baví, protože je tam prostě na co koukat, je to hezký, je tam hudba, je to prostě dobrý a takový. Takže budeme dělat vlogy především už hlavně. A proto s tím souvisí jedna věc, že vy, když třeba prostě zveřejníme my nový video a vy na to kouknete, tak vás nezaujme ten název toho videa, protože prostě třeba si myslíte... Zbraně, tam jsou zbraně, ty zbraně mě nezajímají. Tak ale... A tak zrovna to video o těch zbraních bylo zbraní. Ale tak jiný video, prostě je tam nějaký název a ten název vás třeba úplně jakože nezaujme. Úplně vám prostě si řeknete, tyhle, tohle mě nezajímá, jo. Jenomže pochopitelně v tom vlogu těch věcí, co my prostě jakoby natočíme, pokryjeme, tak je to třeba celý den, jak prostě my tady jako existujeme, fungujeme a takový. A řeší se tam třeba mnohem víc věcí, než jenom to, co je v tom názvu. Ale my pochopitelně se snažíme ten název dát tak, aby to jakoby vyjádřilo o čem nějaký to důležitý téma třeba z toho vlogu. A aby to zaujmulo lidi, že jo, pochopitelně, to je ten clickbait. Takže tohle je vlastně trošku citový vydírání, abyste se dívali na všechny videa. Tak? Protože si myslím, že právě když, nebo si myslíme, že když nebudete koukat na ty vlogy, jo, takže jako vhodně přijdete. Jo. Takže určitě jako prostě jo. Se na to koukejte, protože v tom vlogu, který bude mít třeba 20 minut, jo. Fakt nebude jenom to téma, který je třeba v tom názvu. Takže se nenechte odradit tím názvem. Třeba teďka nám tam hodně píšete po videu, kdy bude video o těch školních autobusech, ale my třeba nechceme dělat video jenom o školních autobusech. To znamená, že téma na školní autobusy bude opět v nějakém vlogu, ale třeba to nebude úplně v názvu, bude tam bude něco víc dominantnějšího, víc jako zajímavějšího, ale to video třeba o těch. A nebo možná to třeba v názvu bude, ale bude prostě to video. Bude mít třeba 15-20 minut, ale bude i o dalších věcech. Prostě jo? Suma sumáru, máte koukat na všechny videa, co vydáme, protože jsou jo. Vždycky nejlepší. Povinně. No. A ňuňu, druhá věc. Technická. Díváte se na Instagram livemore.cz, to jsem chtěla. Nebudu ukazovat, protože pak mi smrdí prdítko. Nebudu nic ukazovat, ale livemore.cz, sledujte Instagram, tam jsou nejvíc aktivní, dám tam každý den fotky, dám každý den příběhy, takže nás tam sledujte. A do další věc, no to už si nepamatuju. Další technická věc je, že my už jsme to říkali zase, už jsme to řešili několikrát na streamu. Chtěli bychom
dělat anglické titulky k videům, co máme, protože máme ten kanál Toliv More EN, English, anglicky. Jako? English. A my tam teďka nedáváme videa kvůli tomu, že nemáme nikoho, kdo by nám dělal ty titulky. Takže hledáme někoho, nějakou ochotnou duši, protože my to nemůžeme nějak zaplatit, ale můžeme nabídnout, že vám pošleme nějaký balíček nebo něco. Kdo umí doopravdy jakože docela solidně anglicky? Anglicky, no. Fakt nám nepomůže jako translátor, to jakože prostě jako A hledáme někoho, hlavně neřekl z toho důvodu, že my fakt to nestíháme všechno časově, jakoby tak tohle zvládat, jo, protože fakt se toho na nás valí hodně. Takže potřebujeme takovou od vás menší pomoc, jakože fakt říkal Balu z nějaký balíček sladkosti nebo tak, ale prosíme opravdu angličtinu na dobré úrovni. Na nějaké solidní úrovni, ať to dává hlavu a patu. Je to docela drbačka, řeknu to na rovinu, je to docela drbačka, není to úplně jako, že prostě 5 minut tyhle video nemám co dělat, jo, zadrbne se u toho videa třeba člověk prostě půl hodiny, jo, ale prostě je to. A na té odměně bychom se asi spíš jako pak domluvili, určitě, co určitě. Třeba byste jako chtěli od nás poslat nebo tak, přesně takže tak. To bychom se domluvili přesně u toho. Takže pokud má někdo zájem, určitě nám pište na Instagram, na Facebook nebo asi na YouTube do zpráv. Nebo vyšlete holuba, to je prostě úplně jedno. Nebo holuba, no, můžete taky poslat. Akorát nevím, jestli dojde. Takže se nám ozvěte, budeme určitě rádi za každou tady tuhle pomoc. A ještě něco chtěl říct? Ještě nějaké technické věci? Žádné technické věci, jdeme na další misi. Nakupovat shopping, jupi! Jdeme do Dala, Fadala, Kale Fadala. Jsme v Dolárku, v našem oblíbeném obchodě. A jdeme vybrat nějaký ozdoby na ty dveře, na nějaký tu výzdobu. Jo. Já už se nemůžu soustředit, omlouvám se, ale Nino už má senzory na všechny jiné strany. Nino, potřebujeme toto, to vím, že jako potřebujeme, toto. Pavučina? To je umělá pavučina. No to potřebujeme, no. No a tak Nino taky ještě potřebuje hodně věcí. To vám to mohli ukázat, co tady mají, takový blbosti. No, hele, tady mají pohárky, taky pěkný, no to mám smrtky, na tu, to mám na led, věci. To jste mohli vidět tady na streamu na Esmeraldě La Katašové. Ja. Tady mají na pápovku, nebo co to je nějaká, ne, Forma. Na želatinu. Na želatinu. Tady mají nějaký pařáty, taková pěkná blbá, ne? Spoustu různých blbostí tady mají. Tady mají duchy, tady už máme dva. Zase nějaký lepky, blbosti. A tady máme pro děcka takový to trick or treat. Tak tady máme nějaký bublifuky, blbosti. Pásku, jakou pásku? Dneska zombíky. Jo, tady berem, potřebujeme. Chceš vzít? No a chceš jít tady tu, nebo kterou? Vlastně když ty děcka chodí na ten trick or treat, tak chodí vždycky převlečený nějak. Tak tady mají všechny možný kostýmy. Krásná. Nejlepší na to je, že to je všechno za dolar. Že jo? No to jo. Ale tady je takový válka. Ten texaský masakr. Motorovou pilou. Aha, to je třeba. A k tomu mám tady ještě sekáček. Kde máš motorovku? A čaká! Ježiši, můžeš tam dýchat, Balu? Ukaž se. Ježiši, ne. No krásnej jsi. Hele, tady mají spoustu kostliců. A nejlepší je toto. To je to, co si Vtěrka včera měla na tom streamu, na tom čarodějnickém, na Esmeraldě. Co ty tady není? Radost, že? Miluju doláry. Už jsem to říkala, že miluju doláry. Já bych se miluju na dolárku nejvíc. Že je všechno za dolar. Že je všechno za dolar. Have a nice night. Bye. To je, tady ještě taková veselá kopa, že? Vytáhneme kameru a úplně, jo, natáčíte. Jo, máte hezkou kameru, to natáčíte na YouTube, nebo to? Nemáte odkaz, tak hnedka vizitky se využily. My jako už to mi, počkej, to mi říkáš, že jsme ty vizitky neukázali. Já můžu ukázat vizit, no ty máš peněz, že pojď mi. No. Takže jako profesionální YouTuber, který byste náhodou nás potkali, jo, tak jako není problém, můžu vám dát kontakt na náš kanál. Máš to, jo? Počkej. No, a tady jako nekončíme, protože jako Live More. Beautiful. Beautiful je ten můj lakatošský lak na nechty, že? Jdem. Malu, cítíš se? Nejvíc, celebrita jako prase. No pijíš. Hej, holky. Utíkejte. Počkej, ještě jde další. No teda, ale dá mi trošku tempo. Hej, co mají na pohodu. Toto ne, jako. Další. Ty vole, kolik vás tam ještě je, jako? Už to jsou všechny, tam jsou ještě na tom na parkáči, jo.
Tak ale dá mi šupky dubky, trošku ty prdelky. Taky mají ty pilí prdele. Tak ňuňu. Takhle ten ňuňu vždycky, když má jako nějakou práci dělat. Takhle nechodí ňuňu na shopping, takhle ne. No to ne, ty vole. Ňuňu přímo jako letí. A nakonec to tam zase balí v tom dolárku, že? No, prostě tam jezdí, no, ne, hele, tohle to fakt na dolárku máme rádi, že prostě stejně na ten Halloween si člověk kupuje ty největší možný kýče, takže zbytečný za to solid nějaký love těžký, nebo to je to prostě nejjednodušší koupit dolárku za pár dolárků. Ono stejně v těch ostatních obchodech to je stejně kvalitativně, stejně to všecko čína, to akorát, tam to stojí čtyřikrát tolik. Tam to stojí čtyřikrát tolik, no. Vy z Walmart, že? Věci prostě, který v dolárku koupíte za dolář, tak ve Walmartu za 4-5 dolárků no třeba. Takže je prostě Dollar Tree forever, jako vždy. Je. No, a dneska to bude všechno. Instagram sledujete, jo? Dobrý, no. No, všechno to bude velu teda. Dneska to bude všechno. A ještě jsme chtěli říct jednu věc, že letos toho Halloweena nebudeme dělat tak, jak jsme dělali loni, že bychom točili ty speciální videa. Teď jsme o tom před chvilkou mluvili, že budeme dělat ty vlogy. Takže sledujte vlogy a vždycky třeba v tom vlogu vidíte, bude to vlog třeba úplně o něčem jiném, ale my tam budeme třeba dělat tu výzdobu nebo něco. Takže určitě to sledujte, všechny ty videa prostě povinně. Balu vám dá, když tak do popisku ty starší videa z toho Halloweenu, abyste se podívali, jak to tady bylo třeba minulý rok, to jsme točili něco jiného. Takže se mrkněte a. Tak, no, ještě byste to dodal? Nedodám vůbec nic. Lajkujte video, komentujte video, sledujte všechno, dejte subscribe, prostě to ničte. Jo, a podporujte nás trošku. Jo, i ti, co nemáte ten subscribe, tak ho do p***e dejte. Jo, a i vy, co nás nemáte rádi, tak prostě ten subscribe do p***e dejte. Tak už si to p***e přiznejte, stejně nás prostě mít rádi budete, prostě. Měli jsme hodně takových, co byli napřed hejtři, a u nás prostě už jsou dvorní naše fanoušci. Tak se omlouvali, že nás neměli rádi, nebo že nás hejtili, ale že teďka nás mají rádi. Takže jako už si to uvědomte. Už přijďte s tím akorát čas prostě. Jo. A, jo. Tak. A už se můžeme mít rádi už teďka. Jako. Jo, můžeme se mít rádi všichni hezky, no. Tak společně. No. Hele, mějte se skvěle a u dalšího videa čau. Čau. Tady ty máterka oblíbený. Že, Ňuňu? Tak to už, ale, no tak počkej, to nějaký vybere, víš, že se takový rostou, že krásně učky, no. To bude hrozně hezky, tak jenom proutěným košičku na stole, víš, bohu. Proutěným košičku. No. Že už nechceme točit takový ty videa, prostě typu, jedeme na to. A děkuji, tak to řekni, tak já řekni to, no.